40 řidičů dopravního podniku města Hradce Králové zatím prošlo speciálním kurzem na výcvikovém poligonu na letišti v Hradci Králové. Teoretická část byla zaměřena na faktory ovlivňující hospodárnost provozu vozidla, využití moderních bezpečnostních systémů při jízdě, zvýšení kvality ovládání vozidla, zásady bezpečné jízdy a prevence vzniku a řešení krizových situací. V rámci praktického tréninku výcviku pak řidiči absolvovali individuální jízdu ve vytvořených podmínkách pro ověření chování vozidla a řidičských dovedností pro zvládnutí rizikových situací. Vyzkoušení si a zvládnutí krizových situací a techniky řízení výrazně přispívá k bezpečnějšímu pohybu řidičů MHD na komunikacích ve složitých podmínkách současného stále náročnějšího městského provozu. Dopravní podnik takto plánuje do budoucna proškolit všechny řidiče městské hromadné dopravy v Hradci Králové.